Takže nazdar lidi, já vás vítám po dlouhé době u dalšího videa. Dneska to bude tutoriál, jak si zvětšit gamu, pokud nevidíte třeba ve tmě, na rastu, jako třeba já, a nebo třeba v jiných hrách, takže se na to podíváme. A jako první klikneme právě na plochu a dáme tady rozlišení obrazovky, nebo já nevím, jak se to říká angličtě, prostě je to druhý řádek od centra. Klikneme na to. Otevře se nám tady to a dáme tady zobrazení, tady nahoře vlastně pod tím vlastním nápisem zobrazení. Tady dáme kalibrovat barvy, u toho máte ještě, že to můžete použít jedině na admina, nebo za admina teda. A dáme ty kalibrovat barvy. Tady to už potřebovat nebudeme. A teď jsme vlastně v tady tom. Tady vám to ukáže vlastně tutoriál, ten přeskočíte a budete na této místě. A zde máte vlastně brightness, aka gamu. Jak vidíte, můžeme si tady nastavovat, vy to asi nevidíte, ale já ano, že teď je úplně světlý. A jako ukázku tady třeba můžu teď vidět, i když je ráno, vidím lépe, vidím světlejc a ještě k tomu se to méně laguje. No a tohle byl takový kratší tutoriál, tady můžete dát ještě obnovit, aby se vám to dalo nenormální. A tohle byl takový kratší tutoriál, jenom jsem vám chtěl říct, že taky nemám z čeho natáčet, takže můžete napsat do komentářů, z čeho mám natáčet, třeba Rimworld, Rust s kámošima, nebo já nevím, nevím, co všechno můžu natáčet. Tak se zatím mějte.